Takže čau, já vás vítám u dalšího videa, no a dneska tady máme vlog ze mistrovství světa cyklokrosu a jinak byl jsem tam s Péťou, kterýho už znáte, a Domčou a Kubíkem, který neznáte. Takže jak, jdeme na to. Hezky! Jedeš výborně, jedem! Tady máme... Na první místě aktuální pozice je Jana Čečindárová, takže potlesk Franču, která je na první místě. Jak pozice je vyvárená, nepříjemná dáma, takže může se stát. První bouračka. Modrý jsem slyšel, že jsou juniorky. Už jedou kluci. Na kartička od Ondry Cinka. Celý závod chlapů vyhrál Ondřej Cink.